pan Hartmann, což je předsednictvo Ústeckého kraje. Já bych navázal dotazem na to vaše, vyjádření a pokus ústavních úspěchů přímé volby prezidenta, čili na takové to rozvážení ústavních pravomocí a balancování celého systému. Měl bych dotaz, jestli byste usiloval, chtěl nějakým způsobem se dostat, uspět na nějaké rovnováhy. Nějakým způsobem, takovými ústavními změnami, eventuálně ten systém rovnováží, jestli by to takovou věc si podpořil nebo nepodpořil, a pokud ano, jaká by ta změna eventuálně měla být. Víte, už jsem řekl, že špatné věci se vyvíjí, ale vyvíjí se vždy ještě horší. Myslím, že tohle už nikdy nikdo nenapraví. A samozřejmě, že je možné přemýšlet o nějakých nových parametrech té balance. A to už nikdy nikdo neudělá. Do systému byl vložen defekt přímou volbou. A to defekt velmi neustrojný. Pokud se to neprojeví v prvním volebním období, tak se to určitě projeví ve druhý nebo ve třetí. Pokud ještě teda budeme mít nějaký prezidenty. A možná, že už budeme mít jenom mokrý hadry, ale já si myslím, že to, že se udělala nesmyslná, bez vážné společenské objednávky, jenom výkřiky, laciná účelová změna, tak se vytvořilo nekonečný provizorium. Víte, že prostě jednotkou dočasnosti je jeden furt, to platí prostě od roku 68. A já tomu prostě nevěřím. Najít společenský a politický konsenzus buď k překlopení v prezidentský systém, nebo k vybalancování těch pravomocí nějakým jiným způsobem. To je možný. To, když my dva si sedneme na pět večerů, tak to máme hotový. Ale nikdy v životě to nikdo nepřijme. Nikdy se na tom nikdo neshodne. V tom jsem velmi, velmi skeptický a v tomhle ten náš ústavní systém bohužel fakt bude kulhat.